Dnes přinášíme opět zprávy z kurské oblasti. Po zničení tří mostů přes řeku Sejm, jak jsme rozebírali v minulé zprávě, spousta vojenských expertů očekává, že se ukrajinské síly zaměří na západní stranu ofenzívy. V příštích dnech a týdnech se pravděpodobně budou soustředit na upevnění kontroly nad nově vzniklým kotlem, kde by se mohlo ocitnout mnoho ruských vojáků v obklíčení bez možnosti úniku. Ukrajinci chtějí využít současné situace a možná tak donutit ruské síly ke kapitulaci. Ukrajinský prezident Volodomír Zelenský nedávno oznámil, že se Ukrajincům podařilo rozšířit zónu kontroly v Kursku, a to z 28 na 35 kilometrů. Teď kontrolují zhruba 1254 kilometrů, včetně 92 osad. Pokud by se jim podařilo zajistit předmostí, ohraničené na severu řekou Sejm, mohli by tuto oblast rozšířit o dalších 700 km. kilometrů, což by ještě víc posílilo jejich území. V posledních dnech se hodně diskutuje o tom, proč Ukrajinci ničili mosty přes Sejm postupně a ne najednou. Kdyby všechny mosty zničili najednou, mohli by odříznout více ruských sil od jejich zásobování na levém břehu řeky a vytvořit tak obklíčení. Experti se zhodují, že Ukrajinci možná chtěli dát ruským vojákům šanci stáhnout se, aby se vyhnuli zbytečným ztrátám při bojích o tato území. Tím postavili ruské velení před těžkou volbu, Buď udržet pozice a riskovat obklíčení, nebo stáhnout co nejvíce vojáků, než bude pozdě. Teď, když jsou všechny tři mosty zničené, se Ukrajinci soustředí na izolaci tohoto kotle. Někteří ruští experti navrhují, že by se Rusové mohli pokusit řešit logistické problémy pontonovými mosty nebo malými čluny. Jenže tato oblast je pod pečlivým ukrajinským dohledem. První ruské pontonové mosty postavené asi 3 km severně od Gluškova byly rychle zničeny ukrajinskými silami. To bylo potvrzeno satelitními snímky a daty NASA, která sledují teplné anomálie na Zemi. Později se objevily i záběry z dronů, které tyto útoky potvrzují. Zdá se tedy, že pro zásobování ve velkém pontonové mosty nejsou pro Rusy řešení. Původní necenzurované záběry ukrajinských útoků najdete na našem anglickém telegramovém kanálu. Když se podíváme na severovýchodní část oblasti, kterou Ukrajinci plánují ovládnout, je jasné, že se snaží zajistit kontrolu nad Koreněvem a jeho okolím na západě a jeho západě až k řece Sejm. Cílem je využít řeku jako přirozenou hranici pro území pod ukrajinskou kontrolou. Tato oblast má pro Ukrajince jasné strategické výhody. Mohou útočit z několika směrů a přitom mít stále pod kontrolou celé území z ukrajinského území. Zajištění tohoto předmostí s minimálními ztrátami by bylo velkým úspěchem. Postup dále na sever za řeku Sejm by ale byl náročný. Pokud se podíváme na mapu, vidíme, že severně od řeky je terén výrazně vyvýšený, což by pro Ukrajinci bylo těžké dobít a udržet. Proto je rozumné, aby si Ukrajinci stanovili řeku Sejm jako přirozenou hranici svého kontrolovaného území. Postup z ukrajinského území jim navíc umožňuje pohyb z vyšších poloh, což jim dává taktickou výhodu. Nedávné události z oblasti Tyotkino naznačují, že Ukrajinci zahajují útok z více směrů, aby zatlačili na kotel. Ruští experti dříve hlásili zničení několika mostů přes řeku Sejm v Tetkinu a Popovo Ležaky, aby zastavili ukrajinský postup od mezinárodní hranice, ale zároveň potvrdili, že Ukrajinci opevnili své pozice v otrubě a podél západního břehu řeky. Nedávno zveřejněné záběry ukazují stíhačku MiG-29, jak provádí přesné údery dvěma řízenými bombami JDM-ER, které srovnali ruský hraniční post v obci Tyotkyno se zemí. Další geolokované snímky odhalují další údery JDAM ER na ruské pozice v Tjotkin. Použití amerických i francouzských klouzavých bomb v posledních dnech ukazuje, že ukrajinská ofenzíva v Kursku byla pečlivě naplánována. Tato operace byla pravděpodobně připravována v naprosté tajnosti několik měsíců, možná i bez úplného vědomí západních partnerů. Celkově postupné ničení tří mostů přes řeku Sejm ukazuje na strategické rozhodnutí ukrajinského velení maximalizovat územní zisky a zároveň minimalizovat ztráty. Izolací této oblasti připravují Ukrajinci půdu pro soustředěný útok v příštích dnech a týdnech na její ovládnutí. Rusové, kteří čelí problémům s udržením zásobovacích tras pro své uvězněné jednotky, budou mít čím dál větší problémy udržet své pozice. Ukrajinské velení tak zřejmě úspěšně dosahuje svých hlavních cílů. Vytvoření nárazníkové zóny na ochranu regionu Sumy a zároveň získání značné části ruského území. Toto území by mohlo být v budoucnu ceným nástrojem při jednáních.